soutěž probíhala v Kurnové vesničce na tom malém, ale velmi krásném a hezky připraveném putting greenu. A 3 finalisté právě teď nastoupí na 18. green a jeden z nich možná za chviličku odejde se šekem na 100 000 korun. Takže právě přichází zástupci Raiffeisenbank a s nimi také Jakub Kůrka, Marcel Kadaník a nejstarší z finalistů, pan Jan Macháček. Tak my jsme vám tu pozici připravili ráno, když pršelo tajně, pěkně jsme si to vyzkoušeli. Ten pad má zhruba 9 metrů, to vám můžeme prozradit. To místo je teď označené 2 tyčky. Budete hrát v pořadí, jak jste skončili, tedy od 3. do 1. místa. Začínat bude pan Jan Macháček. Jinak mimochodem, pouze jeden jediný hráč v celé té patovací soutěži dokázal zahrát celý ten putting green na 5 úderů, tedy každou trojku zvládnu na 1 ránu, a pouze 3 další na 6 úderů. Dalším kvalifikačním kritériem v pořadí byl správný odhad celkové vzdálenosti v součtu všech jamek. A právě na základě tohoto odhadu vzniklo pořadí, které se jmenoval. Takže je tady pan Jan Macháček. Pane Macháčku, jste byl chystat. Pan Macháček je tak nervózní, že rozhovory bude podávat až po výkonu. Jinak my jsme dovolili všem 3 finalistům, aby se připravovali na tom cvičném greenu, který patřil celé 4 dny profíkům. A jakmile jsme jim to povolili, tak už z toho neslezli. Tvrdě dřeli, viděl jsem tam stretching, lasery, všechno možné. Míček v barvách Raiffeisenbank. Samozřejmě ten, kdo zahraje ten míček jako první do Janky, což by mohl být teď právě pan Macháček, tak v tu chvíli soutěž končí a pan Macháček si odnáší 100 000. Každý hráč má pouze jediný pokus. V případě, že se žádnému z hráčů nepovede trefit jamku, získá odměnu v hodnotě 20 000 korun ten, kdo zůstane nejblíž. Poprosil bych pana Marcela Kadaníka. Jinak samozřejmě se určitě budete ptát, jestli je tady splněn ten amatérský status. V případě pana Kadaníka a Macháčka není potřeba, nejsou registrovaní. V případě pana Kůrky, pokud by ten pad proměnil, vzdá se amatérského statusu. Tak jako druhý tedy pan Marcel Kadaník. My vás nějak časově nebudeme limitovat, čili si to opravdu velmi dobře prozkoumejte ten pad. A věř to tam prostě. To už je lepší rychlost. A teď ještě směr. Je jasné, že pan Macháček nezíská ani tu dílčí odměnu, pokud by pan Kůrka nebyl úspěšný. Teď se tedy hraje o 100 000 a nebo o tu menší odměnu v případě neproměněného patu mezi panem Kadaníkem a mezi panem Jakubem Kůrkou. Jenom připomínám, pan Kůrka přišel na ten putting green bez jakéhokoliv tréninku a 5krát zavěsil, takže pravděpodobně patovat umí. Ale tenhle míček...
Shodneme se na tom, že tahle mince je blíž. Dej mu 5. Souhlasí pan generální ředitel, souhlasí i hráči. Dámy a pánové, vítězem téhle patovací soutěže jeho prvního ročníku se stává Jakub Kůrka!